Můžu se zeptat, kolik jste dostali za ty kradené věci? Stálo vám to za to? Vyměnit pár stovek za šanci na aspoň trochu lepší život? Nestálo. Promiňte. Ale já tomu nerozumím, proč jste to udělali? No, protože některý lidi to mají prostě v krvi. Seberou všechno, co není přibitý. Už si s nima nezahazuj týmu. Když ještě jednou stáhnu ty obvinění a dám vám ještě jednu šanci. Týno, to není dobrý nápad. Ne, to je pitomost. Ještě před chvílí si říkala, že už nikoho zachraňovat nebudeš. Povězte mi, uděláte to znovu? Znovu mě okradete? Ne, neukrademe. Byla to moje chyba, já nevím, proč jsem to udělal, proč jsem do toho natáhl i Ivu. Fajn. Pane Větráku, já to stahuju. Všechno ještě jednou. Týno, to nemůžeš. Myslí na to, co by udělal táta. Slyšel jste, prosím. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.